den, Doležalová. Dobrý den, Stopová, já jsem tady na ten pohovor. Tak pojďte dál. Tady máte můj životopis. Děkuju. A proč máte zájem pracovat v naší firmě? Já bych ráda pomáhala lidem. A máte nějaké předchozí pracovní zkušenosti? Co to sakra je? Přestože tento příběh byl možná trochu přehnaný, něco podobného se pro některé může stát realitou. Digitální stopa je každodenní součást našich životů, i když si to neuvědomujeme. Nejsou to jenom věci, které sami zveřejníme. Jsou to také věci, které o nás napíše někdo jiný a vše, co na internetu vyhledáváme.